létat od západní po východní polokouli v létě, v zimě, ve dne, v noci, tak těch zážitků jsou stovky, od krásných pohledů na mraky, na tropické krajiny, na zamrzlý Grónsko, na rušný Manhattan, na pláně v Sibiře, na co si vzpomenete. Pan kapitán Miloš Kvapil byl po dlouhá léta pilotem na dopravním letounu typu Boeing 737. Nalétal na něm řádově možná přes 4000 hodin. Před 2 roky sice odešel z aktivní služby, ale přesto s Boeingem dál denně létá. A při tom létání dokonce zůstává stále na zemi. To je původně hangár pro opravy letadel, který jsme letos rekonstruovali a udělali jsme z toho takovou krásnou budovu pro výcvik posádek letadla. A my jsme teď přišli do takové nádherné haly. Řekněte mě, co to je teďka tady za našima zádama, tyhle ty skluzavky. Tady celý ten prostor slouží pro výcvik zacházení s nouzovými a záchrannými prostředky. Každý stevár, každý pilot jednou za rok musí absolvovat kompletní výcvik ovládání všech těch zařízení. Vypadá to pro mě trošku jako rekvizita nebo docela dobrá kulisa na natáčení sci-fi filmu. Co to je za zařízení? Ono to trochu sci-fi je. To je ten vlastní simulátor Boeingu 737. Je to simulátor plně letový, to znamená, že má možnost pohybu v 6 osách. A je to velice realistické zařízení, které je nezbytné v současné době pro výcvik pilotů. Jak často se piloti dopravních letadel vlastně musí takhle přeškolovat, no a procházet těmi zkouškami, aby mohli dát? Když se přeškolí na ten typ, tak na tom stráví 56 hodin. Potom už jenom hodinu v letadle a pak už letá s cestujícími. A když už je na to přeškolen, tak každých půl roku musí přijít 2 dny po sobě 4 hodiny na to trápení, co tam teďka právě ty piloti předvádí, kde je přeskoušen ze všech nouzových situací a z ovládání toho letadla. Tam je velice realistický vizualizační systém, takže ten dojem pilota, který tam cvičí, je jako by byl v letadle. Což je důležité, protože tím se velice zkracuje potřebný výcvik na vlastním letadle. Teď právě teprve můžeme rozvinout to, co jsme plánovali, dělat všechny druhy výcviku podle nových evropských předpisů. Mimochodem včera jsme obdrželi certifikát od našeho leteckého úřadu, že jsme schválena letecká škola pro typový výcvik, což je pro nás odrazový můstek do budoucna samozřejmě. Tak, my se teď nacházíme v trupu letadla Boeing 737, ale je to vlastně simulátor, který je zařízen vlastně jako interiér toho letadla. Co to tady probíhá, pane kapitáne? Tady vidíte kompletní výcvik stevardu. Necháme se cvičit provozní postupy obsluha cestující. A samozřejmě jako nejvíc tady cvičíme postup při nouzových situacích a rovněž tak spolupráci v posádce, což je velice zajímavá disciplína mimochodem. A jaké nouzové situace se tady dají simulovat? Požár motoru, požár kterékoliv části toho salonu. Kouří se vám z vinu, bereme si půd, aby jsme přes něj viděli, pozor na tu plínu. Tak, pořádně. Kolegyně by si měla pomoct přinést další hasicí přístroj. Tak, otevři si, tak. Až tam furt plameny. Teď sedneme si na místo rychle, každý zaujděte po místo, nasaďte si masky a dýcháme. Tak, výborně. On se nám ten kouzří hlavně vepředu. Ale je tady nafouknutá skluzavka dolů a mě tedy teď čeká to sklouznutí tedy vlastně zachránit se. Můžu vás poprosit, abyste mě ukázali, jak se na tu lopatu sedá. Můžu vám to ukázat? Ano, ukážte. Já skáču. Skáčete, skáčete. Tyjo, ještě jednou, prosím. A další. Tak teď já. Ten učební program je sestaven tak, že takhle, když on mě vlastně dává mi do sluchátek informaci, jako učitel povídá ve třídě, tak on mi vykládá, je to v angličtině, dává mi informaci o tom, jak to funguje. Já když to pochopím, to, co mi řekl, tak zmáčknu advance, on to pokročí dál. Do další a říká mi to další.
další informace. Takže se vám tady do hlavy nalívá strašná spousta informací vlastně o technickém zázemí celého letadla. A vy jako piloti vlastně tohle všechno musíte vědět? Jistě, my to musíme vědět, aby jsme v případě potřeby, jednak musíme mít představu, jak ten letoun vlastně funguje, i když v té kabině jsou jenom ovládací prvky, tak ten pilot musí mít představu, co tím ovládacím prvkem zapne, co vypne a jak to funguje. One peg bleeds on set. Or pilots. Disengaged. Instruments. 10-13. Tady se cvičí ty postupy, to znamená zapínání vypínačů, čtení checklistů a provádění těch úkonů. Ta imitace potom těch skutečných situací, těch nouzových situací, to se provádí na tom dalším stupni. Check. No a tím dalším stupněm je pro piloty plně letový trenažér, skutečný div techniky. Tady je za vámi počítač, co všechno umí, co se na něm dá nasimulovat. Na té obrazovce mohou velice dobře simulovat několik druhů počasí, od dohlednosti 50 km až po dohlednost 200 m nebo 0. A samozřejmě nepřeberné množství záva, které se eventuálně mohou letadle vyskytnout. Já vám nepředvedu všechny, ale ukážu vám závadu, která se velice pečlivě nacvičuje, která se naprosto výjimečně v životě stane, ale na kterou přesto piloti musí být připraveni. Bude to požár levého motoru s následným jeho roztržením a uvidíte reakci posádky na tuto závadu. A teď se vám dostane. Posádka naprosto správně reaguje na tuto situaci, pokračují v letu a poté ji budou řešit. A kdyby se tahle situace stala v reálu, jak by páni piloti postupovali? Vrací se třeba na to letiště, z kterého odstartovali, když se to stane ta závada těsně po startu, nebo se letí dál? Ano, vrací se na letiště, z kterého by odstartovali za předpokladu, že tam je vhodné počasí pro přistání. Tak to někde může zkomplikovat situaci. No a ještě jsem si všimla, když jsem se dívala z okýnek toho simulátoru, že se v jednu chvíli vlastně ta krajina úplně zastavila, jako kdyby došlo úplně k zastavení letadla. Jo, to je ta výhoda tady té krabice, že my můžeme v každém momentu celou záležitost zmrazit, zastavit a vrátit se zpátky, vyhodnotit eventuální chybu a potom to pustit dál a to takzvané letadlo pokračuje v tom svém letu dál. Určitě mě pochopíte. Příležitosti pilotovat takový velký dopravní letoun jsem opravdu odolat nemohl. A to jsem někde úplně mimo osu. Ano, musíme do osy. My to nesmíme rozhoupat hlavně. Zrovna tak, přesně. Jo. Jsem trošku moc levo, já to ale trpím. 500. Jsme trochu nízko. Tak, teď jsme dobře. Když se jdu takhle na centr víc, jo? Tak to je dobře. Jsi to přelítlo zase? Ne. Teď už jemné pohyby, jenom jemné pohyby a bude to dobrý. Iluze letu byla tak dokonalá, že jsem úplně zapomněla na trenažer a prožívala přistání jako při skutečném letu. Jsme trochu nízko, nebo ji podržíme. To je úžasný zážitek, děkuji vám za svezení, pane kapitáne. A co se stalo? Letoun, na který se teď díváte, je Zlín 50 LS. Je to letoun, se kterým se několika výborným českým akrobatům podařilo získat ten titul nejvyšší, titul mistra světa. Je sice pravda, že od dob té slavné éry zlínské padesátky uběhlo již několik let, ale to vůbec nevadí, aby i dnes, v současné době, s padesátkou létalo několik výborných českých reprezentantů v letecké akrobacii. Jsou jimi Josef Čech, Petr Biskup a Karel Štrébl.
Tito vynikající piloti tráví většinu svého volného času tady na letišti v Moravské Třebové a věří, že i jim se s akrobatickou padesátkou podaří dosáhnout na titul mistra světa. My se snažíme zachovat centralizovaný model přípravy, který zabezpečuje vlastně takovou tu nejkvalitnější přípravu. Akorát se ta příprava dělá nějak individuálně, pak ten kolektivní model přípravy nefunguje. Ukazuje se to i ve všech sportech a ve světě vlastně všechny státy, které mají nějaké ty výsledky v tomhletom sportu, tak mají tenhleten systém centralizované přípravy. Je to víceméně letní sport, ale musí se začínat už určitě koncem února, začátkem března. Takže jakmile sleze sníh, tak vylezou trochu mráčky vejš a těch 1000 metrů na obleze člověk má, takže hnedko od jara musí začít trénovat. No. Jaro je samozřejmě krušný, protože člověk přestane v tom září na konci října lítat. No a potom téměř ten 4-5 měsíců pauza je hrozně znát. Dnešní akrobacie šla hrozně moc dopředu a je to strašně silová záležitost. Je skutečně člověk trpí modřinama, různýma podlitinama, odřenou kůži, no, ale já si myslím, že určitě, když to člověk chce dělat, tak může mu to nevadí. Dnešní opravdu ta profesionální špička lítá o těch 50 do 70 hodin jenom v akrobacii, kde se lítá jenom ty sestavy. Nacvičují se samozřejmě u toho na evropské nebo světový šampionát, ale u nás se lítá tak zhruba víceméně nějaký prostě čas a kolik je na to peněz, kolik si člověk sežene těch peněz, takže mě se třeba zatím daří, no, takže mám na lítanech asi 30 hodin. Já jsem se doslechla, že jste utrpěl nějaký úraz před několika lety. Chtěla jsem se zeptat, co to bylo, jestli teda o tom můžete mluvit a jestli vám to teď nevadí při tom vrcholovém sportování. No, tak úraz samozřejmě, byla to malá pozemní nehoda, šáhla na mě vrtule. A měl jsem zlomenou ruku a bohužel i trochu ochrnutou, takže to trvalo rok, než se vrátilo všechno do normálu, ale jednak už je to dávno a všechno se spravilo, takže dneska vůbec nic necítím. Hmm. A kolikrát denně jdete do vzduchu, když jste v plném tréninku? No, záleží na počasí, ale když má trenér náladu a honí nás, tak až 4x, tak po 15 minutách to už je vrchol, víc už snad ani nejde vydržet. Takže po takovém sportovním dni jste asi pěkně unavený. Dost unavený, samozřejmě. Je to fyzicky, je to poměrně dost náročný, ty 4 lety. A musí se mezi tím asi tak hodinu a půl, 2 hodiny odpočívat, aby člověk byl dostatečně čerstvý a soustředěný na ten další let, aby ten trénink měl smysl. A co je na tom pravdy, že i takový profesionálové, jako jste vy, si vlastně každou letovou minutu platí ve vzduchu? Státní dotace nejsou tak veliký, si stačí zaplatit akorát pojištění. A tak je třeba hledat sponzory a něco se vydělá i tady škola letecká, kde se učí akrobacie, tak tam se dá něco vydělat. Ale většinou je to všechno na sponzorech, kolik přispějou a jak dokážeme je přesvědčit. A daří se? Samozřejmě s malýma obtížema a daří se vždycky. Lehce nakladným. Nahoře v té akrobacii, co se děje? To je zvláštní pocit. Někomu to vyhovuje, někomu ne. Mně to třeba přináší takový opravdu pocit uvolnění a člověk se cítí skutečně, že je v tom prostoru úplně neomezen. Jaké vlastně pocity člověk zažívá při té letecké akrobacii, při té vrcholné disciplíně? Tak teď tady sedím proto, abych to zjistila na vlastní kůži a pokusila se vám povyprávět.
Pak jsme dosáhli potřebný vešky 1200 metrů, tak můžeme něco vyzkoušet. Jdeme na to. Uděláme přemet, to je krátký kolečko. Tady trošku povolíme. A zase přitáhneme. Wow, to je Teď z toho můžeme udělat výkrut, děláme ho na pravou stranu. Tak tohle se popsat nedá, to se musí zažít. Mistrovství světa v kategorii Advanced se konalo na domácí půdě v Mnichově Hradišti. No a konkurence byla skutečně veliká. Francouzská i ruská reprezentace hned od počátku dávali najevo, že budou opravdu těžkými soupeři. Naši reprezentanti ovšem s nimi statečně drželi krok, takže po volných sestavách byly mezi závodníky jen malé bodové rozdíly. Kvalifikaci jsem lítal normálně, skončil jsem šestý, což je jako dobrý výsledek. No a potom vlastní závod začíná volnou sestavou. No a podle mýho já jsem zalítal, jak nejlépe jsem dovedl. A skončil jsem druhý, což mě okamžitě samozřejmě překvapilo. Vyvrcholením akrobatické soutěže je tajná sestava. Reprezentant ji dostane necelých 24 hodin před závodem a musí si ji tedy dokonale vštípit do hlavy, protože letět jí smí až při soutěži. No a právě schopnost zaletět jí na poprvé a co nejdokonaleji rozhoduje o titulu. Špatným počasí, kdy byly mraky velice nízko a já jsem musel tu sestavu rozdělit na dvě části. Se mi povedlo, že jsem vítězil v tajné sestavě, no a celkově ty body vyšly tak, že nejvíc jsem měl samozřejmě já. Čemu jsem se skutečně divil a nikdy bych nic takového podobného nečekal. V Evropě, ale vlastně na celém světě, je celá řada států, která má v letecké akrobacii mnohem širší členskou základnu a s tím logicky související i mnohem vyšší počet leteckých akrobatických speciálů, jak tréninkových, tak soutěžních, než máme my tady u nás v České republice. Je ale skvělé, že i přes toto všechno se našim reprezentantům v letecké akrobacii podařilo získat titul mistrů světa v kategorii Advanced, a to jak mezi jednotlivci, tak i v soutěži družstev.